53 kg Hlačínce, Půlko Lukáš, nástup. V pokusu druhém naložíme ráčinku 58 a budeme měřit 2 minuty pro tohoto závodníka. Činka upravená, běžší čas pro Lukáše Půlka Bohumína. Připraví se na 70 kg Jan Okruba. Připraví se na
75, Tomáš Kuhánek. Pokus o trip je dobrý, 75 naložené na činku, pro základní pokus Tomáše Kuhánka a Daniela Valčíka. Základní pokus je dobrý. 75 kg zůstává pro Daniela Valčeska. Připraví se na druhý pokus Jan Otruba. Spírá Valčesko, Daniel Težitřinec. Připraví se Jan Otruba. Jonatan Bohumín. Zůstává pro druhý pokus Jana Otruby. Připraví se na 80 kg Tomáš Kuhánek. Pokus o trip je dobrý, 80 kg na činku, 80 kg na činku, nastupuje Tomáš Kuhánek, sportovní typ spírání Marii Havířek, připraví se přijemský Valčisko. Thank you.
No, pane Slavej, rozhodně, vy o tom jsou podlažujce. Máč! Kupuštěvá se půjdeme na jednu, nastoupí nám Valčiska Daniel, připraví se Otrova Jan. Na
svůj základní pokus nastoupí Patrik Poli. Připraví se Elisabeth Jan a Tataru Tomáš. Thank you.
naložíme na činku a nastoupíme na velmi zvíř zavůzová. Připravy se, jo. Tak, normálně vyslyšujeme 100 kg, ale 95 kg nám nastoupí domácí závodník Patrik Poli. Připraví se dvojice třineckých závodníků Lisek a Tataru. Lisek Daniel a Tataru Tomáš.
Spírá Patrik Poli. Pomáčku se srovnají, zalau! Už tam odpověděl, tak tam musí...
tak začal na 100, je dobrý. Motošiky zůstává pro druhý pokus Romana Díka. Vysoko! Zaver! Pojď! Hodně! Kolo!
závodní bude zřejmě opakovat. Poupravy činky měříme 2 minuty. Jardo,